Takže čau, my jsme tady v autokempě a tady, můžete slyšet to bzučení, je tu roj včel. Teda, jako fakt je to divný a jedna větev, nevím, jestli to uvidíte, je úplně obalená těma včelama. Zkusíte se trochu přiblížit, ale je pravda, že se docela dost bojím. No, tak to asi ne. Někde tam to je, jak tam naměřuju, tam můžete vidět. A tam u té větve, to je asi nějaké, podržitelně, prosím tě na chvilku. Ano. Nějaké takové, no prostě takové to je asi. Je to vážně hrozný, a teda je to hodně rozrojené a šíleně to bzučí. Ale šíleně. Je to trochu z jiného úhlu. Já to zkusím. Jo, tam to je. Můžete vidět. Tam. Přesně tam, kde to teď dávám. Obří, je to fakt obří. Jo, tam je totiž královna a oni si tam dělají hnízdo, takže a jsme teďka v autokempě a je to zkusit ještě z jiného úhlu. Aha, jo, teď by to mohlo jít vidět. Tam to je. Tady je taková ta větev a tam trochu nad ní, tam takové úplně to černé místo, jakoby tam, kde teď měřuje ten můj prst, tam to je. Celé to je to jejich hnízdo a je to celé obalené včelama. A já se víc nepřiblížím, mám přiblíženou kameru, protože jako vážně, tak a točím z mamčiného mobilu, tak se nedivte, že by to bylo na jiném kanále, tak ahoj.